Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš. Málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se ní. Pak ty ptáčku hnízdo máš, kam dnes půjdeš spát, až sníh a mráz a loukám pláš, sám se začnu bát. Hej, zdravím všechny své příznivce a fanoušky Popelky. S Davidem Dalem jsme pro vás připravili speciální překvapení a je to zároveň i dárek pod váš vánoční stromeček. Věřím, že se vám video líbí a přeji vám požehnané svátky vánoční, váš princ Pavel Králíček.